Ahoj, já jsem Mladý Anglovič z kapely The Tap Tap a vítám vás na našem YouTube kanále. Nedávno mě naše zpěvačka Janička Augustínová pěkně vyplísnila, protože jsem na pódiu prozradil její věk. Protože pravda vítězí. Vítězí ženská ješitnost a GDPR. Ale už jsem pochopil ten problém. Spousta ženských od určitýho věku zásadně bojuje o to, aby vypadaly mladší než jsou. A když prozradíte, kolik jim je, hodíte jim do toho vidle. Ale ono se vůbec v Čechách pracuje s pravdou kreativně. Všude na světě lidi tlousnou, jenom u nás se spravujou. A když dorazíte v nějaký vesničce do malého obchodu, tak zjistíte, že titul mladá paní si zaslouží dáma od 22 po 70 let. Co z toho plyne? Čech chce být klamán. A přesně v těchto intencích se s váma loučí mladý, hubený, inteligentní švihák Láďa Angelovič a odebírejte tenhle kanál.